takovou aktivitu holení, aby nespomalí. Na stěnu a pokračují. Zvěruce. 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 Do krusu, do kroku. Narovnejte pěkně, bude před sebe. Písmeno B rozváháme. A teď byl pouze je, ten rozdíl musí cítit pracovní a pak budu ten rozdíl délka kolonního skoku půl metru. To je jaká noc, ale rovně na změnu a pokračuj v tomhle cválu. Jemnější pomoc, pak tu při cválu vidí. Dej pozor, cítí ten cvál, pracovní cvál. Tak, raz, dva, tři, čtyři, pět. Na pní otěže, přidrž si to okolo. Aleš, levo trpá. Podívej se, raz, dva, tři, podívej se, raz, dva, tři, čtyři, pět, půl. Jo, tam je to vytáhne menší. Napíjí mi očiče, napíjí mi očiče, napíjí mi očiče. Dnešní se to bude vytvořit. Chci, abyste byli v klidu, to spadlo hlavu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, půl. Přidrž, víc, víc přidrž. Výborně. To já si dobře. Krásné křeslo. Obíhej si tím obou. Podívej se dobře. Podívej se ke kolmáku. Doleva, doleva. Pokračuj ještě jedno křeslo. Pokračuj. Ale já. Na to vám říkám, co má dva vás menší trošku rozhodí. To vedení tady trochu haprují. Podívej se bokem a pobíze. Podívej se ke kolmáku. A já tebou nebudu běhat do parkouru. Do plusu a do kroku pochválit. Opět, nevím, jak jsi provedený.